Příklady na opakování cvičení dvě přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou správná a označte je křížkem. Vidím zde šest tvrzení a budou se asi týkat obdelníku a čtverce. Jak se do toho pustíme? A, B, C, D jsou vrcholy čtverce. Vyhledám a, B, C, D, tyto body jsou vrcholy, ano, ale ne čtverce. Sousední strany tohoto rovinného útvaru nejsou stejně dlouhé, takže toto není čtverec, toto je obdelník. Nevybírám. Pokračuji dál. Strany čtverce HE a EF jsou sousední strany. Tak na to si vemu pastelku a nejdřív si to obtáhnu. Čtverce, takže to je tohto, tento droviný útvar HE. Tady, tak, EF. A mají být sousední strany. A také jsou, mají společný vrchol E. Takže, když mají společný vrchol, jsou to sousední strany. Takže tady to vybírám. Je to pravda. Strany čtverce HE a EF jsou sousední strany. Pokračuji dál. Strany obdelníku. A, B a CD jsou sousední strany. Vyměním si pastelku a znova AB strana, tato strana DC, tato a mají být také sousední. Takže tady u čtverce to byly sousední, protože měli společný vrchol E, ale tyto jsou protilehlé, nejsou sousední, nemají nic společného, nevybírám. Pokračujeme dál. Strany čtverce EF a HG jsou protější strany. Protější strany už jsme tady viděli u obdelníku, takže už je poznáme lehčej. EF, takže beru si tady pastelku a tam mě nepíše. A už mě píše EF a HG. Ano, tak tady je to v pořádku tyto protější jsou, protože nemají nic společného. Tak a teďka bych to vybral správně, to bylo toto tvrzení. Tak jdeme dál. Strany obdelníku svírají čtyři pravé úhly. Takže tady je obdelník. Ty vnitřní úhly jsou jasně úplně stejné všechny, ale teďka jsou opravdu pravé. Tak, vezmeme si na pomoc trojuhelník, a něco přeměříme. Ryska na jednu stranu a ta další leží na té nejdelší straně trojuhelníku. I tady. Výborně. A protože jasně vidím, že všechny ty vnitřní úhly jsou stejné, tak ano, strany obdélníku svírají čtyři pravé úhly. To pravda je. Čtverec leží v rovině, je to rovinný útvar, ano. Čtverec, obdélník, trojuhelník, všechno to jsou roviné útvary, můžeme je, taková pomůcka, můžeme je vystříhnout, takže to je také pravda. No, ještě řešení, kdyby náhodou jsme se spletli, no, nespletli, dobře, že tak. Tak, tady jsme si zopakovali něco o čtverci a obdélníku. Budete si to pamatovat? Já si myslím, že ano, dejte se do práce.